Roztomilé, přesvědčivé a také velmi propracované. Tak bychom mohli popsat kostýmy čarodějnic, kterými se to v páteční odpoledne hemžilo na rybářské chatě v Kosticích. Mateřská škola ve spolupráci s místními rybáři zde pro širokou veřejnost uspořádali podvečer plný her a zábavy. Máme tady posezení, provádíme tu zábavy, jak vidíte dneska je tu den čarodějnic, jak bych řekl, i když opožděně, protože nám minulý týden nepřálo počasí. Z toho důvodu jsme to odložili na tento týden, ale vidíte, je to plno, je to populární, děti mají z toho radost. Mají tady různé soutěže, které vlastně připravili zaměstnankyně mateřské školky, je to pro děti. My jsme tady připravili tam horolezecké stěny, spouštění pokladce, potom tady mají skákací hra, trampolinu jsme jim připravili a mají tady disko. Rybářským areálem se linula vůně uzených ryb a grilovaných dobrot a panovala zde velmi příjemná atmosféra, o kterou se postarali všichni pořadatelé. Občerstvení je tady normálně výčep, kde vlastně je neálko, je tam i pivo vlastně, potom tady mají, děti si grilují nad ohněm, každé dítě dostane špekáček, my tady dále smažíme bakrely, ryby a uzené ryby, cigáro uzené, všechno možné. Kdo se o tuto akci organizačně stará? No, hlavní jsou vlastně o to se starají rybáři, spolek rybářů a za pomocí mateřské školky, která připravila různé akce. Jinak vlastně všechno organizují rybáři sami. Čarodějnické odpoledne nabídlo dětem také 6 herních stanovišť, na kterých si vyzkoušeli své sportovní či poznávací schopnosti. Za odměnu pak dostali sladkosti a mohli si nad ohněm opéct špekáček. Co tady děti na tomhle stanovišti dělají? A musí tady poskládat tady z těch dřevěných nebo plastových něco, prostě obrázky jako třeba hadu anebo žaby. Jak se jim zatím dařilo, šlo jim to? A jo, daří se jim líp než nám. Zeptám se tě, co tady děti dělají na tomto stanovišti? Tak tady si vlastně přičuchnou k nějaké té doze a hadají, co tam je vevnitř. A jak se jim zatím daří? Celkem dobře, skoro všichni to uhodli. Na tomhle stanovišti se musí vylovit ze špaget balónek. A jak jim to zatím jde? No zatím dobře, ale když ty vždycky někdo zamíchá, tak pak mají problém to trochu najít. Co tady děti na tomto stanovišti dělají? Tady si vždycky vezmou koště a dělají slalom kolem kuželů. A baví je to? Jde jim to dobře? Jako zatím to udělali všichni, takže jo. Velkou zábavu dětem poskytl také skákací hrad, trampolína či lanové centrum, kde se malé čarodějnice a kouzelníci mohli také tematicky prolétnout. Jak se ti tady dneska líbí? Dobře. Co se ti zatím tady nejvíc líbilo? Skákací hra. Která ze soutěží tě zatím nejvíc bavila? Jak to poznávání těch vůní. A co se ti tady ještě líbí? Skákací hra nebo trampolína? Trampolína. Příjemné odpoledne zabavilo nejen děti, ale také jejich rodiče a samotné organizátory, kteří si pochutnali na dobrotách z udírny, opekli si s dětmi špekáčky a zatančili si s nimi na diskotéce. Akci plnou kouzel si zkrátka užili všichni přítomní. Jak se vám tady dnešní odpoledne plné čarodějnic líbí? Úplně suprově, vymysleli to teda perfektně. Co se vám na tom nejvíc líbí? Všechno, úplně všechno. Já jsem tady vlastně tento rok poprvé, ale líbí se mi tady moc, je to tady fajn. Vyšlo vlastně počasí, takže super. Máte moc krásný kostým, to jste si připravovala sama? Ano, do půlnoci.